Krásný den všem, milí diváci. Vítám vás v historicky bohatém a kouzelném městě Gdaňsk. V těchto dnech si připomínáme výročí 80 let od konce druhé světové války. Dnes jsem vás přivedl na Westerplatte, místo, kde tento globální konflikt neskončil, ale začal. Je důležité vzpomínat nejenom na konce, ale také chápat počátky. I když v tomto případě se jedná o začátek jednoho z nejničivějších konfliktů v dějinách, který stál život milionů lidí. Bitva o Westerplatte byla prvním střetem druhé světové války. Německá invaze do Polska začala 1. září 1939 ve 4:45 ráno. Vydejme se tedy společně na prohlídku poloostrova Westerplatte, abychom objevili památky, které připomínají tuto historickou událost. Začínáme u ruiny vlakové stanice, odkud se vydáme do bývalého překladiště vojenského materiálu, které zde Poláci vybudovali po skončení první světové války. Po jednání ve Versailles se Gdaňsk stal svobodným městem spravovaným společností národů. Poláci chtěli město začlenit do svého území, zatímco Němci s převahou většinového obyvatelstva měli přesně opačné zájmy. Přestože Němci a Poláci mohli gdaňský přístav využívat společně, německá většina ve městě začala čím dál tím víc omezovat přístup Poláků k přístavu. To vedlo Polsko k tomu, aby si vybudovalo nový přístav v nedaleké Gdyni. Poláci také získali povolení, aby zde na Westerplatte mohli vybudovat překladiště vojenského materiálu, avšak za podmínky, že zde nebudou umísťovat těžkou výzbroj ani budovat opevnění. Tyto podmínky Poláci ne vždy striktně dodržovali. Mimochodem je tady velký hluk, protože hned vedle historického areálu Westerplatte je přístaviště, odkud se můžete lodí dostat například do Švédska. V areálu Westerplatte se nacházelo několik menších pevností, bunkrů, polských strážnic, kasárna a dalších budov. Například zde můžeme vidět základy muničního skladu. Nyní stojím u základu strážnice číslo 5 a důstojnické vily. Hned vedle se nachází symbolický hřbitov obránců Westerplatte, kde podle některých zdrojů padlo 15 vojáků, zatímco jiné uvádějí 17 obětí. Velitel obrany Westerplatte Henryk Sucharsky, který zemřel v roce 1946 v Itálii, je zde rovněž pochován. Jeho ostatky sem byly přesunuty v roce 1971. Tady u kasárna se chvíli zastavím a povím vám příběh bitvy o Westerplatte. Polští obránci hrdinně bránili tento poloostrov o délce asi 1,5 kilometru po celých 7 dní. Proti 200 obráncům byla přesila čítající na 3,5 tisíce mužů, 60 letadel, 2 torpédových lodí a jedné bitevní lodi Schleswig-Holstein, ze které byly vypáleny první salvy druhé světové války. Dokážete si představit, jaké to asi bylo? 7 dní, drtivá přesila, nikam nemůžete uniknout. Čekáte, co se bude dít. Podle historických záznamů se Poláci bránili tak dlouho, protože čekali na britské a francouzské posily, které ale nikdy nedorazily.
Následně Polsko čelilo německé a sovětské invazi, což vyústilo v jeho obsazení v řádu necelých 2 měsíců. Pakt Molotov-Ribbentrop přitom rozhodl o osudu Polska již před začátkem války. Co nás čeká na závěr prohlídky Westerplatte? Je to monumentální pomník chrabrým obráncům Westerplatte, který zde byl odhalen v roce 1966. Tak se na něj pojďme podívat. Pomník dosahuje výšky 25 metrů, váží 1150 tun a je sestaven ze 240 žulových bloků. Tyto základní údaje podtrhují jeho impozantní charakter. Tady si asi neodpustím osobní poznámku, trošku mi to připomíná podobné, ale menší památníky u nás doma z období socialismu. Westerplatte dnes zůstává nejen místem historického významu, ale také symbolem nezlomného ducha, odhodlání a hrdinství. Prohlídka tohoto areálu nám připomíná, jak občas vysokou cenu stojí boj za svobodu. Je to místo, které nás nutí k zamýšlení nad historií a také nad tím, co vše je potřeba chránit pro budoucí generace. Já vám děkuji, že jste se mnou prošli tímto výjimečným kusem historie. Snad vám tahle prohlídka pomohla lépe pochopit a procítit příběh, který Westerplatte nese. Mějte se fajn a u dalšího videa zase na viděnou.